Nazdaríčky, vítám vás teda dnešním Red Orchestr za rodinu. Takže uvítání bychom měli za sebou, vítečně. Nyní, jak vidíte, dneska budeme teda hrát Red Orchestru. Akorát, že já ještě musím nastartovat jisté programy pro to, abych viděl chat, klasika. A hned začneme hráti, protože nevím, jestli zbytečně na někoho čekat, jako... Mám totiž pocit, že tady moc lidí nedojde. Jo, já jsem zapomněl na hudbu. Takže hudba. I'm sorry guys. Hudba musí stranou pryč. A já musím zapnout naši alternativní hudbu. Která... Ne, sound... Windowsovské zvuky to nejsou určitě, akorát, že teďka... Ach jo, protože zase disk měl nějaký dislokace, tak jako musím vyresetovat ikony, protože se potom nevyznám. Když mi tady blikají jinou čtverečky. Já nevím, co je to za program. Jíhaho. Takže, to se nastavíme NCS. NCS, tady, prosím, NCS, hned to bude. Vydržte minutku ticha. Využijte toho. Přemýšlejte, zpytujte svoje svědomí. Proč chodíte na tyhle streamy? Proč vás to baví? Protože... Tak. Protože vám tady dávám i ripy. Takže. Let's hear. Poslechněme si, co tam ten dráček poslouchá. Posílá. Jo. Taky milujete, když vám stream na tabletu se nepřehrává. Tak. Dobrý. Tak, trošku vám to zesílím. Tak. Myslím si, že to na snesitelné úrovni. Takže. Komentáře. Komentářová sekce ještě ožila, neožila, přibylo tam něco. Nevím proč. Ale nejde mi nastavit kvalita. Tak to nevím. Twitch, what are you doing? Stop. Bad boy. Takže, yupi. Konečně hra, která rozumí komentářové sekci z Twitche. Yeah, něco uvidím. Není možná. Nicméně ještě otázka je, jestli něco uvidíte vy. Takže, OBSko. Domluvíme se na tom, že ty budeš streamovat hru. Ano, tady tuhle hru. Takže uděláme ještě u mě blikenzí. Blikcvak. Ano, máme okno. A teďka. Je to... Trojka? Já jenom abych to měl dobře označit. Ne, je to dvojka. Takže doufám. Že vidíte už hru. Jestli mi zapomněl, trojka je teda ten offlineový. Dobrý, jsme tam. Akorát, že tady ten background na ten chat z toho jakovej... Can we do something with that text? Hotkeys. Balance. General... Video... A tak tam budu něco ruštit, nějaké blechy. Vypadá to, že to... Že to lepší nebude. Protože ten background je na to hodně dementní. A, dá se to zesílit, dobrý, jde to vidět. Tak jo. Ne. Vidíme. A vidíme. Takže pak se nedá nastavit lepší ta kvalita.
Na tabletu mi to normálně jede source. Tak já nevím, jako mě to jede v pohodě, mě to normálně nabízí, jako na tabletu jede i na těch. Na 1080. I don't fuck know what's your problem there, guys. Ale doufejme, že se to nějak vyřeší. A nebo já se ještě mrknu. Tak co by tady mohlo být? To mě tak připomíná, že ještě před začátkem livestreamu jsem měl totální problém v tom, aby se mi povedlo nakopnout ten událost. Na Steamu se nebyl normálně schopen nahodit událost. No počkejte. Něco mi došlo, vydržte. Tak, dobrý. Oh guy. Oh my oh guy, 9 lidí. A ještě mě na chvilku omluvte. Hned jsem zpět. Tak, nebyl jsem tak Uj. Ok, jste se lekl normálně, jak to zařval ten tablet. Omluvte, to byl totiž můj zvuk mého tabletu. Ano. Ale 9 lidí, to už je slušný. Kdybyste se věděli, co tady dělám. Nedivte se. Zapaluju tady pohřební svíčku. Teď si tady uhořím jako pyroman. Tak, pro štěstí. Co tam se toho řekl? 9 lidí, pum, 5 lidí. Tak jo, no. Tak pojďme, soudruzi, pojďme na to. Pojďme. Uj, omlouvám se. Omlouvám se za menší ear rape vašich sluchových věmů. Tenhle ear rape nebyl vůbec myšlení proto, aby vás odlušil, akorát, že ta hudba, já se bojím, že bude autorsky chráněná. Takže, fuck you game. Prostě, nastavení audia, sound effects, je hudba. Jo. I like you. But even then I hate you. Takže, jdu si pro chleba s kokešem. S moučkovým cukrem. Dobrou chuť. Ať je chutná. Hlavně je se nosem, teda pusou. Takže, co tu máme? Co tu máme za sebranku serveru? Která by byla pro nás nejvonivější. Něco. Tady, tohle. Mně je jedno, kdy tady to je mod. Ano, chcu, prosím, děkuju. On to ještě tak hezky cvaklo. A co je? Je to dobrý, je to. Počkat, tam to není hardcore mod. Territory. Are you fucking kidding me? Tak jo, možná budu trošku víc. Možná toho víc vydržejí. Ale Hans, jsou pevnou pěstí. A nebo teda. Nebo Viktor. Will shoot them. Zastřelili. To Viktora. Viktor Roznov. Takže, dobrý den, autosek, mi to jedno. It will be Hans, půjdeme za Hanze. Ale tady už si trošku nastavíme tu zvukárnu, protože
it's important to hear everything, že je důležité slyšet všechno. Tak by the way, možná. Livestreame. Ty mi potvrdíš to, jak vám to plynoučce běží. Protože já myslím, že tohle trochu možná sesadím, protože jsem to dneska zkoušel na ultra. Jede to v podstatě teďka na ultra. Tak livestreame, ty řekneš, jak ti vadí to, jak ten, ta hra jede. No, tak má to svoje sekavé momenty. Asi to budeme muset trošku rozdejchat, resuscitovat. A nebo dělat CRP. Ano. Tady jsou my comrades. A kde jsou... Kde jsou ty... Komunistens. Oh, Intercom. Kde jsou? Tam je první. Tam poběhá někde kolem toho kanonu, co tam vidím. Oh, tady těla blízko. Zalehnou ta plasice. Oh. That's... Strong covering fire. Aha, to je prýže moc vysoký na mě. O, počkat, to tam... Ne, to je plamen. To je Hans tady. Zdravím Hanzi. Jak to vypadá na frontě? Tam jsou. Tam jsou. Komunistens. Tak. Prebí Hanzi, prebí. Prebíjaj. To je jenom suppressing fire toto. O tak. Oh, shit. Nějaký... Olala, ti to teda berou. Ti to teda berou zodpovědně. Ježišmarja, to lítá tady kolem škeble a nevím odkud. Proto to tady miluju. To je to fakt jako, je takový pořádný válečný simulator toto. Nějaký blbý kalko. Tedy co? Spackalo co mohlo. Plynule a v pořádku. Proč to vypadalo jak pup? Aha! Panze! Komrad z Panza! Tady ta budova pěkně teda srovnala se zemí. Tak. A se bojím. Mám totiž pocit, že se blížím do... Ha! Našel jsem bolševiky! I'm so proud of myself. Another bolševik scum! Die! For the fuel! Nope. Nothing there. It's tam není. Another communistant! Ježišmarja, těch tam je. Prebíjej, Hanzi, prebíjej! Oh! Další komunisten. Jistě. Hans, Tam viděl. Hans, tě tam vidět! Akorát, že to je tohle... Hans, přebíjet! Mám počkat. Ne, Hans. Hans, hodit na... Hop! Hans. Hans být v těžkém obležení. Ivanu. Au. Au? Aha, trefili Hanze. Jo. Ivanci. Tohle chce popcorn. Tohle chce víc jak popcorn. Hanzu, kdo to čejte? Javol. Gunther, tedy Hans. Oi Gunther.
Jak je Gunte? Dneska jsme kamarádi, Gunte? Kde Gunte? Gunte! Tak co, Gunte? Budeme nazývat Guntra. Gunte, ukáž tam cestu. Ukáž tam cestu, Gunte. Ale to ajíčko, takhle to celkem jmenu, ale Gunte! Co, Gunte? Vidíš nepřítele? Gunte, tam je nepřítel. Gunte, kde je nepřítel? Gunte! Gunte, ale na tohle tady nemáme čas. Víš co, Gunte, kašu na tebe. Vidím, že máš jiné zájmy. Jsem nevěděl, že Gunte je jinak orientovaný. A ty brďo. Tak to byla slušná šlupka. A proto to mě baví. Tak pojďte. Tak. Ty brďo, ale. Mám špatný pocit z toho, že tam jsou snajpři. Je tam někdo? Pobíhaj tam. Zastřel i na Ivan! A kill assist. Super. Ty jsi co? Ernest. Já Hans. Co to je? Aha, tento je naše. Našli jsme Ivan. Ivan, daj! Pojď, Filo! Další. Ivánek? Jak máme moc Ivanů tady. Mám nějaký divnýho tucha. Mám divný tušení, že ten... Že ten okop nejde přeskočit. What is this? The Filo hasn't told us about this. Tak. To byl náš. Co je komrad? Tvoje záda vypadaly až moc hnědě. Asi si ležel v blatě. Pus? Puf. Tak. Mě zajímalo, co dělá chudák Hunta. Tak Hunta. Gunter tady není. Heinz! Heinz! Hello Heinz! Já Hans! Pojď mě zabít! Ježišmarja, fuj, neděs mě. Střel po mně? A? To střel po mně. Jo, ty komad. Dande. To zní jak Danke. Komrad Dande. Ty vole, ty jsi to mohl dostat do škrbe, kámo. Kde myslíš, že probíháte? Vy ucha jedny. Jo, běhej mi před optikou, nebo spíš před mířidlem. Optika to úplně není, ale... Uleda. Ale někdo nás má na mužce. Je nějakej ten na... Někdo nás má tady. Já tak zkouším vystřelit, ale... Erve... Další. Come on. Dande! To pak Dande! Našel si nepřítele! A to je kdo? To mi nepřítel. Covering fire! Tam ví. Když jsem možná zahnal. Bolševik. Meč von.
The comrades has won! Ano, vyhráli jsme. Oh, jaké to slavné vítězství jsme dorazili našemu vůdci! Za to bych jsme měl Ne, já ne. To já, Agunta, Heinz a Dande. To my jsme osvobodili tuhle zemi od bolševické nadvlády. Ach jo, nic. To se odměnu. Chybí mi něco? A nechybí mi. Dobrý. Hello? Hello, Niles? Hey, Niles? Niles? To se může číst jak Niles. Ne, je to Niles. Niles. I'm sorry. Mě přijde přezdívku na Hans. Či něco jiného. Jako, nápad to není špatný. Já to snažím probovat. Dajnze. Takže. Let's get it on. Auto selecting. Ach, nyní budeme bojovat za matičku Rus. Nyní můžeme... Originální jméno, very good, soudruhu, very good. Ona by bylo strana si mít jména. Jenom jako... Pro tenhle... Pro účely tohohle livestreamu. Počkat. To jsou moji soudruzi. Tak nyní... Teďka streamíme tovariš. Pichota. Oh, trefil jsem zrovna. Trefil nějakýho toho. Nacka. Ah. Under heavy fire. Ne, počkej, já musím. Under heavy fire. Ne, to je moc britský. Sakra. Já nekážu navést ruské prízvuk. Pod útokem válečný. Pod útokem. Teda. Ah. Uvidíme. Musím se tam zazvyknout. Co rodinu. Umři. Matička Rus. Umři pro matičku Rus. Helma. Helmans. Au. Tak to bylo trošku... Adolf Hitler. Ano. We saw that precious name. For the Comrade Union. Já můžu přijít na ten přízvuk. Já totiž mám až moc dobře natrénovaného Němce. Takže... Anton? Je to, počkat, je to... Může to být ajíčko, nebo to je normální? Au, ty vole. Tak jo, trošku se au! Tak jo, tady jsme silně odstřelovaní na tom placu. Nemám ani čas někoho najít. Hurá za rodinu! Za Stalina! Tam stojí Šalina! Jíst hodně vláknina! Náhodně screamings. Takže... Mi vůbec jít tenhle velký borak. Je to vůbec... Když mi to přijde někdo úplně jinak, nedokážu normálně nechytat ten přízvuk. Za Stalina, za rodina, za Vítana. Tak co tady máme? Možná, že bychom měli mít nějakou šanci. Aha. Podruzi, my musíme jít a obschadit to nějak chůzemi. Chůzemi a územi.
Hugo! Hugo. No tak. Proč se nechci... Oh, shit. Pan... Potno! Potno! Uf! Tak... Já mám pocit, že mě někdo hlídá, ale nevím kdo. Umri por Stalina! A tě přejede Stalina! Tak to nevím, jak docílím teda. Ne napadá mě nic tak divného, abych dokázal myšit pana prezidenta a německého sodružníka. Au. Takže musíme znovu za hodinu. Ura! Za ura! A máme tank! My máme tank! Vozidlo... Au. Au. Au, is that possible? Spaghetti! Spaghetti na vás. Jaký piv Stalina! Za Stalina! Za rodina! Tam byť tam... Umrieť Nemec nepratelsky. Nic. Jaké byť Stalina, za Stalina. Pěchota! Někdy pěchota Německa! Tam pěchota Německa, já zastřelím pěchota Německa! Němec umrit? Němec neumrit. Němec jak smutný byt. Německa pěchota umrit! Shit. Německá pěchota umřít za rodina. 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 Haleluja. Hajde. Musím, já teďka, já zase řekl něco. Jsou to náckové? Co náckové? My jsou tady. Já hýra. Ježišmarja, furt. Já jsem nevětajný špion. Aha. Sorry. Ty umřít za Stalina. Já dostat medaila. Oh, hello. Cože? Došly mě drogy? Nedošly moje drogy. Aj kundy. Já odstřed každýho německého sodza. Uf. Nevím, jestli to byl Němec. Need to move. My musíme přesunout naše střelecká pozice. Po nás střílet. Německá fašisten. Kde je Nazi? We killed the Nazi. We confused the Nazi. My zdezorientovat německá... Sol... Německá armáda. A proto mi vyhrát. Tam by ne německá vo... Co to je? Toto naši je odobej. A německá soldat. Au, co to je? Kam mi to lítá? To nebyl dobré. Já být pod velká palba. To nebyl dobrá kalba. Musím presunout svoje pozice. Abych potěšil Stalina. Tam být? Německá vojína. To miluju. Já přebíja. Kde jsou? Našel jsem tě. Stalin se ti pomstil. Jsem Stalinova ruka. A levá na masturbaci.
Na nic lepšího ne. Ty dostaneš medaila za buchta a vodka. Já dobrá soldat. Já ruský hrdina. Já zastřelit Hitlera. Téměř. Ale v jiném případě. A v jiný. What? What? Já jsem si myslel, že jsem zabil Němce a on to napsal, že jsem teda Rusa a že jsem zabil Němce. Já nepit radši už ta vodka. Já jsem napit toho jiného. My máme dobrého sklad komandra. Jury. Nebo Jury? Jury? Jury! Jury jste na místě. Jury dělá dobrá práce. Jury je motivace pro každého. To je náš. Aha, co tam tancuješ? Auč. Tam být velká artilerie. Já nastoupit do Šalína. A střílet. Oh shit. Já střílet Hanza. Hanza, ne Hanza, když tak. Já neřít Hanzo. A řít Hanzo. Hans. To být. No tak, myslím, že už mám přebito. Asi jak... Hello? Halo, Pito? Ne. Ježišmar, zase tam... Zas... Tovariš, nestřílej. I'm sorry, tovariš. Ty staj v moje mužkyš. Ty nebýt zrovna dobré místa. Nebo já jsem na špatném místě, to je taky možnost. A to je nepravděpodobně. Já jsem ruský hrdina. Já bojuji za Stalina. Oh. Huh? Oh, oh. Mm. Já umřu za Stalina. Nedaleko od Šalína. Jury dělá dobrou práci. Stále dělá dobrou práci. Společně s Peter. A Josef. Nebo Lozif. Jak je to to jména? Jury. Dělá čest naše jméno. Asi bych měl změnit klasu. Hle? Zdalo se mi to, nebo jsem viděl nácka? Sorry, Helmut. A nervy, prosím tebe. Jsem tě popichl. Jsi tě šťochnul a ty tady děláš drama queen. Asi si vezmu něco trošku. Hmm. Ano. Ano. Já dobrý bojovník za Stalina. Já dostat odměna. Je zase náš? Žmar, proč všichni vypadají skoro stejně? Aha. Já zabít Hanza, ou. Oh. Tam německá kulometa. Já si zbavit německá kulometa. Tak, přebíjaj. Ou. Oh. Podpálem na pod... Suppressing fire! Aha, to je tank. Myslím, že tank asi nezničíme. Mm. Very, very, very bad. My bojovat za Stalina a Adolf Hitler je tajný spion, proto my prohráváme. Co jsem říkal? Co jsem říkal? Adolf Hitler! Tajný špion mezi námi. My proto prohrát. Ale my si pomstit. Takže co tak máme? Fašisté okružení. Oni nedávno nás nesmogli zachvatit город. Přišlo vrijeme rozplaty. Za Stalina! Tak.
Nyní mi znovu pokusíte obnovit jméno našeho sovětské hrdinu. Nejli jméno u našeho boje vůdce Stalina. Oh, hello. Za Stalina! Za rodina! Oh, metro. My zahrajeme si nyní metro. Doufám, že to je metro Redux. Tak, obsazujem kachnička. Tak. Ammunition RFP. Tak. Hledáme německé. Akorát, že já jsem tady jako on to prebíjí dvojnásob! Yeah. So much longer! Au! Hans! On mě našel Hans! To spadne. Já nemoc být dobrý komandant za Stalina! Na streamu. Last encounter. Tak, to bude. Spadnem ba. Za Stalina! Hurá! Hurá! Tak jo, už nemáme za Stalina. My musíme dobit kachnička. A proč já říkám tomu prosím budu kachnička? Kašna! Kašnička. Prostřední bod se totiž bude jmenovat kašnička. A já vidět skrze textura a já se sekl do textura. A já se osvobodil z textura? Já se neosvobodila? Osvobodila se z textura. No. Ne. O tom Stalin nemluvila. Já zaseknula se z textura. I go to my people. My people needs me. Hurá! Za rodinu! Já nemůžu jít, než je pod řepem, jinak já se vrátím zpátky. Kachnicka. Oni střílej kolem mě. To nemile. Já budu muset ležet tady. Jinak já dostanu teleport. Ale ne report! Já se nemůžu zvednout. Come on! Já chci bojovat za Stalina! Chci potvořit svoje rodina! A já nemůžem! Holy moly! Já se nemůžem zvednout! To není vtipné! That's sad! Actually! Stalin. Já tady nemůžu přeskočit. Reverbend Stalina. Se připou tady k tomu bodu. Když se... ano. Já zastřelil fašista. Německá komunista. Já anti-němec komunista. Já zastřelil fašista. Bude to být jistá. Já nevím, protože spíš rebuju. Já už jsem přišel na to, jak mluvit jako Rus. Ne, že musíme mluvit, jako kdybych byl Zeman. A musím mluvit, jako bych byl ten. Jako kdybych měl rybu. Ryba stáje se Stalina. Come on. Fašinka. Zastřelit fašinka.
A Tomáš Mašinka! Naučí ma Nemcom gavariť po ruske! Puf, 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 puf! Tak. That will help. To je. Oh, what? Hello. Hello, Viktor. Já nevidím přes tebe, Viktor. Ta zbraň je blbá. Some sort of music. To are victory. Oh god. Tady je too much Němec. Já nemít náboj. Počkej, já se neviditelný. Hello, Hans. Hans! Help! Help! Co to je? Hans! Počkej na mě, Hans. Hans, já jdu po tobě. Boj se mě. Hans! Puf. Já to nechápu, please kill me. Please kill me now. Prosím, Hans! Zastřel mě! Hans! Hans! Já vás podminuju! Hans, zastřelte mě, come on! Hans! Hans, please, prosím, hilfe! Já chci umřít! Proč vyházet ty granáty do prdele? Kill me! Ty, kill? Please! I want to die! Prosím, minometná palbu, zabij mě! Heinz, děkuju! Tak jo, I'll change role. Já si to změním na tohle toto. Nerozumím. Konečně. Konečně jsem zomrel. A nyní můžu znovu fungovat pro nacionalistický režim. Za Stalina. Za pěchota. Pěchota, come on, pěchota. Já jdu střílet pěchota. Za rodinu, za Stalina, za Hydru. Ups. Ale to nepatří. Hurra za Česka. Oh. MG. MG. No. Commander ordered military mark. No! Ne! Ne! Já jsem umřel. Já jsem umřel Mark 0 a já bojím, že oni budou bombardovat před naším barákem. Já se snažil přijít totiž na to, jak by si mohl vzít ten kulomet. Jenomže o tom se nedostalo příručku. Ne? Doufám, že nebudou bombardovat před barákem. Tak, dobrý. Snad to tam zkusilo zbombardovat. A není za rodinu! Za Stalina! Bože, Ivanku! Nepobíhaj mi před hlavňou! Tak. Mi odstřelovat. Poutočit. Are you freaking serious, Hans? Musíme postřílet ty německé hydry. What is this? A kulomet. That's a kulomet. Too far. Oh! Tankishen! Vidíte za tankishen! Much lost. Dishonorable. Are you fucking kidding me? What are you fucking kidding me? Kills. Dishonorable. Blah. Blah. I'm dishonorable. Stalin mě nechce. On ví, že jsem tajný Němec. To bude tím. To určitě bude tím. Stalin ví, že jsem asi Němec. Shit.
Ale už by to chtělo změnit mapu. Už mě nebaví. Je to moc otevřená na mě mapa. Chce to trošku Hudba. Rychle najít server. To je Rising Storm. Tam bych neměl zbraně. Ano. Ano. Tak. Pozměněno. Bridge of Druzina. Bridge of Druzina, kde vyrostla moje druzina. A kde jezdí pomalá drezina? 8 lidí. Gratulace vám těm, co jste přišli na tohle livestream. A nyní budeme hrát za Hanze. Opět. Opět jsme tu zpět. Vy v Hanz. Vy v MP. MP40. Manfred. Manfred. Já spadu práci. Manfred jde bojovat. Tam je port. Port oni obsazujou. Obsazujou a náš point. Heinrich! Nitu! Heinrich, potřebujem útočit! Oh shit. Oh. Ha. To je ten last point. Yay! A my prohráváme! Kolej Manfred! Manfred tady stojí! A nedělá nic! Pohoj si tu s námi. Pohoj si není s námi. Pohoj si proti nám. My máme hosta. Hosta Fuchs! Tchu není nic vidět. My musíme útocit. Když teda jako není, nevím na co. Pustit. Oh. Těžký palba. Oh, MG. Nade! Kde jsou vůbec? Ty schody! Ruska podsmíčata! Spíš by to chtěl pušku. Dostal jsem Hanza! Hanzi jde! Aha. Ale vím, kde je ten kulomet, vím, kde je. Chce to trošku obměnit. Chce to puska. Chce to puškenzi. OK. Manfred! Still here! Furt je celý Manfred! Manfred jde bojovat! Jo, Fuchs dělá víc. Otto. Otto is a good command. That's everywhere. Oh. Manfred. Otto is here. Jonas. Erich. Max. Max? Hermann. Horst. Tady Horst. Ah. Horst. Thor? Co je to? Česká národnost je tady. To si super. Please respawn. Dankeschön. Děkuji vzele. Když jste mi spavněte dřív do prdele. A nyní se musím pomstit. Fire. Covering fire. Oh! I see door. The Bolsheviks. Oh, hello. Tak. Prebijám. Ah, trafil jsem ho. Bolsheviks. Oh,
Už mi práší. Nelíbí se mu to. Oh! Sakra! Kde ty všechny rány šli vedle? Možná, že si tu MPcu vezmu. A půjde postřílet. Oh, again. Znovu a znovu. Manfred, kamarád, ty nebojovat. Ty stojíš. Musí vybojovat. Horst. Oh, smoken sie? Das ist smoken sie. There's need to be new tactics. There's an enemy. Need to attack. Tactical. Okay, znovu odsud. Hory! A, oni budou v těch příkopech, podle mě. Chování? Ne? Au. Jsme totálně zatlačení. Jak to u nás vypadá se sniperama? Snipa? Pech. Elite. Marksman. Obsazení. Dva. A co ty hovada dělají? Máme dva snipery a furt jsme takhle potlačení. Kde mám smoka? Tak. Hodíme tam smouka. Smoke. Incoming smoke. Big smoke. Ano, máme smouka. Jenže by tam vzadu byl nějaký, jinak nevím, co by mě tady odstřelil. Jenže by... Ah. Happy boy. Au. Mají to pojištěný. Je tak se někam dostat, je impossible téměř. Možná bych to ještě na toho riflemana viděl. Zkusíme tam se někam posadit a jestli mají marksmeny, anebo vyčkat, jestli nějaký marksmen zemře a vzít mu rifle. Byl by prdel, kdyby se mi to podařilo. Tada, hello. Nemáte pro mě rifle? To bude někdo nahoře. Co by dělali tam dole? Au. Jaký marksmeny tady máme? Máme tady vůbec nějaké? A, tady kde? Ne, to je rifleman, obyčejný rifleman. A kde je teda marksman? Brďo, ani jsem ho tam tu nevystrčil nos a už jsem tady pod palbou. Are you fucking kidding me? If this. Já tady ani nejsem a už jsem tam odpalvaný. Tady je něco špatně, tady je něco... I smell something weird. Já jsem se ani neposadil za to v okno, už jsem tam jako kdyby... Dívejte... Já jsem se ani nepostavil na chvilku k tomu v oknu. Aha, i hned jsem byl sprayován. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. To tady něco extrémně zapachá. Nevím, jak by mohl vědět, že tam lezu nahoru a je hned desperovat. I don't like apartments. That's fun. That will be fun. Full of the enemy. Já už odejdu ze streamu.
jdu na Warframe. Cupheads. Takže ukončený výstup na nástup. Náckové umírají a samozřejmě zabijete nácky s úsměvem. Takže děkujeme. Musím trošku posilnit svůj hlas, už to také začíná být trošku... O nie, to se můžeme nastavit na bolševický přízvuk, protože my hrajeme za Rusy. Apartments. Což není špatná mapa, když já s ním trošku jak vopitý francouz, ale to je jedno. To nikoho nezajímá. A Apartments není úplně špatná hra. Hello? Where is that Heinz? Kde jsou nějací Heinz soudruzi? Který se jde odpálit? Najít je trošku olovem? Come here to me, komachc. Au, ty vole, to bylo. Tady jsou. Round ants? Round ants? To jste obsadili? Aha, to je jenom to, přestřelka. Tak to nic. To nic, já chci objectives. Já chci objectives, prosím. Nechci blbý přestřelovák. TE Barracks. Team Elimination? A teďka nevím. Mě se nezbavíte jediný kickem. We kick you in the balls. If it's that, what you want? Ano, chcou. A pardon. Free fight. Ne! Free fight ne! Já se to furt pletu. Ten free fight. Ne, my nechceme free fight. My chceme normální dobývací. OK. Kde to je? Tak to bude TE. Brit jsme teďka měli, ten jsme to... Tady! Ano, chceme. Tak. Smart loader? Smart loader. Territory! Ano! TE, territory. F. Free fight. Ano. My chceme territory. My chceme dobývat. Nebudeme dobývat teda, pardon. Omlouvám se, stále nový. Já myslel dobývat. Come on. Give me the spam. Give me the sweet, sweet spam. No. Jo. Aha, to je Yuri, to je Ajíčko. Jste si říkal, že nějaký... Tak jo, za rodinu! Vladimir, za rodinu! Slyšíš? Německá pěchota. Odstřel nás Německa. Já vidím černobíle. Počkej, děs. Tak. Já raněn. Tak jo, no, tak navzájem, dobrá. Stalin se pomstí. Ups, spam. No děkujeme. Ale... Kontrolujte někdo pravidla. Ups. Kontrolujte někdo pravidla pro streamování. Jestli nejsou porušel, banne. Já trefila někoho. Ah.
Ta rodina! A, tam nikdo není. Tak oni budou dole. Nic. Au. Aha. A tam byli naši. To mi zmatlo. A já jsem se mohl schovat. Ah! Do pjordole. Uf. Nejhorší je ta pravá strana, upřímně. Ta levá ještě celkem jako že v pohodě, ale. Ah. Hurá. Porláděno. Aha. Já když jsem unavený, házím granáty jak malá holčička, která si... Tak, šup. Jete nada. O, aha. Oni už vědí. Ráněn, já ráněn. Au. Ale Němců je málo. Počkat. Aha, já jsem si nevzal squad leadera asi. Tak. Já to za Stalina tady projdu. Dobra. Je nás tu dost. Come on. Tady být silný. Být tady víc. Tady nebýt nám další Němec. Doufám. Oh, hello. Jaký vyšší tempos. Mám zapalst? Au. Tady byl granát. To byl granát. Ah, ty vole, ne, já vždycky zapomenu, jakmile pobíhám kolem Němců, tak začnu zvořovat jak Němec. Asi se k tomu se k ním tajně přidat. A začínám mít trochu... Začínám mít trochu víc... ...německého prizvuku. A co není dobré. Oh shit. Au. Brito! Mám, koho mám vlastně teda tím pádem? Skvada! Já jsem neměl skvada! Aha! Tady tkví problém. Tak jo. Musíme za Stalina! Za rodina! Hurá! Proč jsou tady všichni mrtví? Co to bylo? Aha, to je Anton tam. Ah,
Tak. To stalo na. Vers do ko. Komunisten. Pod komunistem Blidza. Kill the fascist nazista. Sakra. Je vždycky takový fast strašně. No tak. Musíme to obsadit. Musím obsadit. Sakra. Ne. Pokaždý se tam dostanu s tou němčinou. Musím. Tak jo, musíme zabrodit do německým soudruhům. Obsazení do pěrdole. To je nějaký... OK. To zase spavnul, ale dostanu headshot. That's nice. No tak. Musíme to utočit. No ztracíme Ačko. Are you fucking kidding me? Bčko jsme obsadili, teďka ztracíme Ačko. That's the funny story. That never end. Aha, tak tam je toto. Aha, tak jedna zbloudila kulka. Je, co mě zase sejmulo? Co to tam dolezlo? Naše zmatení jsou druzy, neví jak útočit. Tak jo. Yeah. Obsadili Ačko. Obsazujte Ačko. Vy obsazujte Ačko, my obsadíme Bčko. A na ten prostřední bod hodíme smouka. Come on. On je tam? To je jenom to německý podsvinče tam u toho zakopuje prostě normální hráč a odpaluje to tady. Dear God, čeho se ještě dočkáme? Tak. Pořádně ti to zasmoukuju, kamo. Protože to tam moc skilluješ. Já tě tam viděl. Tak. A jich tady moc? Kde jsou zase zakopaní? Fuj. Tak rychle se zabandážujeme. Ale furt je jich tady moc. Ne, ne, to jsme my, to jsme my, to jsme my. Jsme my. Nedajte Němcům prorvat se. Olala. Tak jo, odkud poběh. Tak. Dobrá. Teda, že tady se nám nedaří toto. Je jich tu moc, kde jsou furt? My jsou tady někde u toho a furt to řve, že jich je moc? Ne, ne, ne. Umři. Německé podsvinče. Ježiši Maria. No děláte si. Takže. Chce to vyřešit. Je tam moc. Je jich tam moc a chce to pomoct. Oni tam kempijou totiž nějakou pušandu.
Můj komrad zklamali. A furt tam vracím ten německý přízvuk. Ne, já nejsem... Já nejsem Rus asi. Ve mně jsou asi velice hluboké německé kořeny. Ach jo, co s ním neděláme? Umrite! Nikdy jsem nebyl za Rusáky moc. A jak chci si dokázat, že tuhle misi dám i klidně za Rusáka. Děláte? Kdo? Ten Wilhelm, co se na mě na 5 sekund otočil? Ach jo. Šikanující ajíčka toto. Ajíčka, co šikanujou. Takže. Jinak taktika. Takže. To je ono. Kolik zabili? Je toho chudáka zabil. Uf. Tak. To je ten Mickey. Za ruské odstřelovace, že to není taky špatný. Oh. Byl jsem trošku tady odstřelován. Trošku přemístíme tím pádem. Ah! Škoda. Musíme to prostě trošku jít takticky. Ano, možná to není tak jako, že dramatické, jako když je člověk utočí ze pře... Jdu! Ah, ty ajčka, to je... Ah, ty vole. Ne. Musíme jít prostě tvrdě. Tvrdě dopředu. Zasmokovat jim ten prostředek. Oni tam jsou hráči. Pokud jim zasmokuju ten výhled, je nějaká šance, že bychom tam mohli protlačit. Takže trošku připijeme. Tak. A nyní náš bláznivý nápad. Takže. Tadyk. Plán. Průběhu. Tam bych je doporučoval bombardacione. Hello. Pojďme. Pojďme Grigor. Grigor. Grigory. A vždycky to ukazuje hodně lidí. Proč to ukazuje hodně lidí, že nikdo není? Počkat, zdálo se mi... Ne, tam fakt... Tak jo, už je nás tady víc. Tak, dobrý. Tak, odsud trošku pokempíme. Počkat, nemám už smouka? Nemám. Oh, come on, man. Skoro jsme to měli, come on. Odkud lezou? Svinuchy. To je náš. Come on. Vytáračte ty nácky. Další falšista. A? A? Počkej, furt nám to...
Tak, nažerte se náda. Ne, tady nikdo není. Tak. No tak. My jsme to měli. Děláš si prdel od boku. S takovým hovadem. To ruko by ti to uralo a poslali do třetí dimenze, do čtvrté dimenze. Schwarzenegger. Come on. Jenom jeden blbý bod. Neříkejte fakt. Jenom jeden blbý bod. Smok. No dě... Ale na mě ukřižujte. Because this is heresy. Tak jo. Artyom, co tam vyvádíš? Tak co? Ne, my jsme to obsadili. Artyom, vidíš to, Artyom? My postoupili. My dobili. My rozbili německá komunist, nazi, fašisten. Hello Hans. Gute Nacht. Ti vzkazuju. A? Ježiši Maria. Au. A zase Schwarzenegger s kulometem u ramene. Jak se ti hraje? Schwarzenegger. Ty brďo. Ale ne, vypadá to celkem bledě, protože mají víc, ale my máme dostatek slivovic, my jich dáme. Hello? Can I jump? I can jump. A tam typu, že bude odstřelovač, takže tam a ne. Tam si myslím, že je nácek Fritz. Já si... Hans, to není vtipné! Tak jo. Budem to muset fakt nějak čistit, protože jich moc... Mají moc bodů. Jedině, že bychom je fakt dostali na obsazování. Takže. Soudruzi. Bojový plán. Zní. Vybombardovat celé Německo. To je dobrý plán, ne? Konečně tady k... Můžeme se nachomit. Žešmara, co bys ještě chtěl? Hello. Sorry, Yuri. Nic ráfem. A? Soudruzi. Fuj. Kde jsou ti fašisten? Where is the fašisten? Dobrý, dá se tady střílet skrze zdi. That's enough realistic. Tak, trošku jim tam... Laden! Tak, dobrý. Pořádně tady opevnit. Mí za Stalina! Tak. To? Papíry. Ježiši Kriste! Ty ignorant! Tak. Au.
Jo. Tam musel být někdo na mě namířený. Ale posu, volme! Hans! Zpátky domů! Hansi domů! Hans! Přeješ pít! Need to sleep! Tak. Come on! Give me the respawn. Furt! Ale furt to tam je! Hop! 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 To druhou hop! Znáte verzi slavného kloboučku hop? Já vymýšlím nový, soudruhu hop. A zase Schwarzenegger s kulometem u pažby. Soudruh jo? Slepejš. Soudruh slepejš. Ty bys správně měl nám pomáhat. Nenazabíjet. Si říkáš soudruh. To je špatný soudruh. On tam kempí. Schweinhund. Německý Schweinhund. Toto. On spamuje něco. Takže. Ne, prosím, prosím, nechci další bugr. Nechci další Bugatti. Hello? Tak mám ale pocit, že tady nahoře je právě že ten Fritz. Au. Mě trefil do rukou. Svinucha jedna. Někdo, odkud to bylo, hej? Ty... Jo, to byl tady tenhle. Rekt. Bože můj. To jsou zase ty typy, co se potřebují vyjadřovat do hry. A psát ty komentáře. Nice skills, bro. Tak. Nevím, na koho to je. It doesn't matter. Mě to nezajímá. Já si tady hraju hru. Tak jo. Přiznávám. Jsem totálně ztracen. Tak jo, trošku to vydecháme. A rozdecháme to. Půjdeme tu dma. Možná tady někoho potkám. Možná. Ale někde bych se měl trošku rozdejchat. Čupnout si, lehnout si, odpočinout, dát si kytkat. Kytkat ňamky. Viděl jsem tady koho... Nazis? Let's get Nazis. Hunta! I'm coming for you. There's no Hunta. Okay, it's a hunter. Hunter has died. Oops, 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 I'm sorry. Sorry, sorry, so, so sorry. Sorry, bro. Ježišmar, co to je? Texture has gone crazy. Hello? Počkat, je to tady někde u nich? Kuš! Ale bude někde u nich kempnutý teda. Au. Ale nestačil jsem ho najít. Slepejša. Sakra. No někde musí být kempnutý, ale otázka kde? Má hrozně dobrý výhled. A spíš nám jenom killuje jednotky.
Tak. Tak, trošku to tamto nádujeme. What? Tak. Match lost? Again? Zakempený soudruh slepejš. Ale má nějak moc těch bodů. A vždycky to vyhraju spíš na čas. To nevadí. Já jsem svoji práci udělal. Já mám čistý svědomí. Já můžu odejít. Čistým svědomí. Takže. Disconnect. Tak. A kouknem se. Jak jsme na tom s timingem? Pokud máme pokračovat nebo ne. Tak. A dali s tím, jak jsme živí na livestreamu. OK. Máme za sebou ty 2 hodiny. Totally fine, I guess. Nelly. 2 hodiny slíbené jsem splnil, takže vidím, že tady toho víc nezrobíme. Tak jo. Tak. I když nevím, jestli tady zbytečně sedět a čekat, než je tady někdo další jako kdyby napíše. Po 2 hodinách, myslím si, že je zbytečně tady dále sedět a polnicovat o tom, jestli tady je být dál nebo ne. Jo, 3 lidi. Ale já jsem nějak, mi to tady zase píše 4, zase jinak. Nechápu. Nebo kolik nás je teda ofice, ofiko. Ofik, 4. No nic, já myslím, že takhle by to, jak říkám, stačilo. Protože asi fakt se to, asi se to víc nedočkáme. Nicméně 2 hodiny jsem odstreamoval moje klasika, takže pokud se vám jakože video uvidíte nějak trošku možná tentokrát opožděně. Protože nebudu stíhat asi to renderovat a podobně, ale prostě ho později uvidíte. Takže při nějakém zájmu potom bude dostupné a vy lidičky se zatím mějte a uslyšíme se zase nějak tak přibližně za týden. Tak se zemějte, dračetka.cz, zdar.